A to je Břetislav Enge s dcerou Lucí na místě spolehce. Takže Břetislav Enge, liberecký rodák a mimo jiné mistr Evropy v závodech automobilů na okruzích z roku 1981, kdy tehdy dosáhl Břetislav Enge s Tomášem Vojtěchem největšího úspěchu těch daných let na evropském kolbišti. Nyní Břetislav Enge na stará kolena, když se vrátil k závodění, tak předsedlal z okruhu a z vrchu na rally do provodu své dcery. Břetislave, vítám vás na startu 42. rally Bohemia. Tak rozraďte mi, hodně let jste strávil za volantem okruhových vozů a teď jste přesedlal do závodního speciálu rally. Prozraďte mi, proč? Je to větší adrenalin než okruhy? Tak já jsem si chtěl splnit sen a startovat na rally Bohemia. To se mi povedlo v ní, ale jenom v legendách. No a pro to všechno se rozhodli, že pojedeme mistrák v Ostrej a že budeme chtít trošku bodovat. Posílám na trať legendu evropských závodů na okruzích Břetislava Egeho s Lucí Egeovou na místě spolustině. Thank you.
dalších rychlostních zkoušek musíte ocenit jeho smysl pro jízdu ve stopě, protože to byl opravdu překrásný výkon, který Kristian Penge předvedl za volantem této nádherné škodovky. Za představení krásného závodního vozu a samozřejmě potleskem pogratulovat. Ještě celou finiši na půjdu bylo opravdu jenom ještě říká. 2, 1, jdeme to, jdeme to, jdeme to! Vidíme, že Čeřimca nemá žádné skytelující soupeřů. Je vidět, že i české posádky se umí se šampaňským radovat, stejně jako ty italské a zahraniční. Taky ono, když soupeř třeba soupeře vám se nepodaří druhá na trati, nebo dva můžete vrátit na stupní vítězů. Já trošku ještě do očí šampaňského, takže je taková trošku sladká. Ono i čištění. Řeče já se vám zeptám, my jsme se tady s vámi spolu bavili, jak se těšíte na závodní uva tady doma v Liberci, v okolí Liberce, jak se vám povedla Bohemka, očekávali jste takový výsledek? Tak to jsme teda určitě nečekali. My jsme se přišli, to je všichni klid, to jsme přišli hodní, ale to jsme teda říkali, že trošku budeme závodit, ale tak nějak takovým nějakýma představama, když budeme do pátého, takže to je dobré. Takže jsme to udělali trošku na plánu.